Tak, důležitá věc, telefon mám přichycený originál držákem Deeper. Ze zadu, ze předu. Házím to, vzal jsem jen tak narychlo prut, 10-30 gramů. Nic těžkýho, vidíte, že i s tím si ta kulička poradí, tak jdem něco vyzkoušet natočit. Tak pojďme hop. Tak opět bordel. To tmavý je 100% skála, která je nepropustná a už ten signál dál nikam nejde. Vidíte, jak to přesně kopíruje. Teďkom propad, jak tady byl. Takže pokud vy budete na skalách nebo na něčem tvrdým, tak ta barva bude pravděpodobně takhle tmavá. Ten zbytek už dole zase vidíte znova odraz. Ta červená uprostředka je odraz, jak echolot se kopíruje dvakrát, možná třikrát je tam vlastně odraz ode dna. Tak zkusíme ještě jednou, zkusíme sem tadyhle, jsou ty skály trošku jinak. Hodíme to trošku na jiné místo. Tak opět vidíte, jak hned kulička naskočila 12 metrů. Teď můžete porovnat, jak vypadá úzký kužel, jak to pěkně kopíruje dno. A když vám dám široký, tak uvidíte, jak se to změní a... Nevidíte ten relief toho dna úplně přesně. No, je to takový, že prostě dobrý. Je tam... Ani nevím, jak to popsat. Proto radši já, když hledám si místo, tak si ho vždycky hledám přes úzký kužel, kde vidíte veškerý propady, veškerý zlomy, všechno úplně dopodrobna. Teď vidíte, jak jde skála nahoru. Opět dolů. V tenhle ten okamžik si můžete snížit citlivost a mělo by to být možná i líp vidět. Tak, teď jsem vám ukázal, vlastně teď ten echolot spadnul. Tam vidíte bordel, jaký tam plave teď momentálně ve vodě pod vodou. Protože pochybuji. Když bych dal symbol ryb, tak vám to ukáže, že to jsou ryby. Že to bude hejno ryb, 100%. No, teď vám to neukážu na tom mouskym. Tak ještě jednou vytáhneme. Znova nahodíme. A koukneme, jestli nám bordel bude ukazovat symbol ryb. Ukazuje, jak zblázněný, že tady je mrak ryb, ale tohle to 100% nejsou při náhozu. Takže vidíte, že na, myslím si, nejsem potapěč momentálně, myslím si, že se nedá teď říct, že tam je ryba. Já tomu nevěřím, že tam ta ryba je. Zkusíme to dát na úzkej. Úzkej kužel vám ukazuje, že je tady mrak ryb. Možný, že by to mohlo být hejno nějaký vokounu nebo něčeho, ale můj názor je, že to tak není. Když to dáme na široký, koukneme, jestli jsou i na širokém ty symboly ryb. Tady vidíte, že v širokém symbolu najednou ryby zmizely.
dáme zpátky na úzkej. Tak, ale tohle ryby 100% nejsou, proto nedávejte symbol ryb, akorát to blbne, zbytečně vás to bude pléct. Rybu jste viděli, když jsem byl na druhém místě. Tak, a to tvrdý vlastně tak se zobrazuje tmavě, černě, to je skála, nebo úplně tvrdý dno, který už dál nepropouští. To nad tím, to žlutý, by mohl být nějaký nános, ať už kamínky, nějaký film nebo cokoliv. To, co se drží na těch kamenech. Ještě nahodíme jednou. A to by možná pro dnešek mohlo stačit. Vybíráme jiné místo. Zase GPSka vypnutá, dopadlo. Běhne chviličky zezelená a funguje perfektně. Tak, zkusíme na široký kužel podívat. Takže vidíte, tvrdý dno, úplně tvrdý na skálu, je tmavě modrá barva až černá skoro, nebo černá až tmavě modrá. Když přepneme na úzký kužel, přesně se nám to dno vybarvuje úplně perfektně, jak jde. Široký kužel má tendenci to zkreslovat, protože to jde úplně, já nevím, ten úhel myslím je 120 stupňů. Nechci teď lhát, nechci dělat chytráka. Tak, snad to někomu pomohlo, pokusím se příště bejt připravenější, bylo to vážně narychlo. Ještě nevím, jestli se hlavně všechno nahrálo, takže se omlouvám za ty řeči, co tady v tom bude. Vidíte, čím blíž ke břehu jedu, tím více tady nánosů. Ještě vám ukážu důležitou věc, která je dobrá nastavit. Já ji teď nastavenou nemám, ale to vám ukážu pro ty lidi, kteří budete používat na... Tak vidíte, tak je to až teď na 0,7. Mám to na hodně málo, ale nastavíme si to jinak. Dáme nastavení, dáme si hloubkový alarm a dáme si hloubkový alarm, dejme tomu, že budete jezdit na lodi a budete chtít, aby vám od 3 metrů už hlásil, že si máte dávat pozor, ať si už to neurvete vrtuly na lodi nebo jakýkoliv, cokoliv, ať si sonar nebouchnete o skálu nebo o kámen, nemusím ani tak daleko nahazovat. Tak. Opět GPSka okamžitě chycená, jakmile je ve vodě, hned je to chycený. Tak malinko to přitáhneme rychlejc, ať to nezdržujeme už tady. Tak, teď jsme na nějakých 13 metrech, 15. Vidíte dole to dno, jak funguje, teď tam půjde skála prudce nahoru. Tak, a teď ve 3 metrech by měl vypadat hloubkový alarm. A víte, že máte dávat pozor. Výborně zpracovaný, si myslím. Tak jo, tak to vypneme a mějte se hezky.